Obřadní síň na zámku ve Velkých Losinách má za sebou další významnou událost. 1. října 2011 zde bylo přivítáno 9 nových občánků do obce Rapotín. Celou slavnostní chvíli uvedla členka kulturní komise paní Miroslava Válková, která v zápětí předala slovo starostovi obce Rapotín, panu Ondřeji Kopovi. Naše dítě vám kromě jiného přináší na tento svět hodnotu, na níž rodiče často zapomínají, a to je věčnost. Ten svým proslovem přivítal všechny v sále a popřál vše nejlepší novým obyvatelům obce. Svým vystoupením zpříjemnili sváteční okamžik děvčata ze skupiny Smíšci ze základní školy v Petrově nad Desnou. Následoval slavnostní akt, kdy starosta spolu s členkami kulturní komise předali kytičku spolu s knížkou a finančním darem všem zúčastněným rodičům. Dne 1. října 2011 byli do obce Rapotín oficiálně přivítáni. Cisaríková Eliška, Milde Tomáš, Gébelová Sofie, Tomášek Matias, Fachatová Nela, Hronek Petr, Abrahamová Viktorie, Žák Dominik, závěrem všem rodičům gratulujeme a přejeme hodně štěstí, zdraví a hodně trpělivosti při výchově svých ratolestí.